Prvosenky všichni známe. Jsou to poslové jara, které potkáváme v různých typech lesů či luk. Botanický ústav Akademie věd České republiky společně s Českým svazem ochrany přírody se přidávají k výzvě a vyzývají i nás k mapování prvosenky jarní. To je rostlina, která na Ostravsku zas tak často neroste. Je to rostlina, která má květy tmavě žluté a kalichy nafouklé. Prvosenku jarní můžeme najít v Pobeskydí a v oblasti Těšínska. Přímo v Ostravě bychom ji nehledali, pokud není vysázená na skalkách. V Ostravě a na Ostravsku potkáváme nejčastěji běžnou prvosenku vyšší, která se vyznačuje tím, že má bledě žluté květy, přitisklé kalichy a pravidelně vroubkované listy. To je ten běžný druh, který mapovat nebudeme. Akademie věd se chce zaměřit na sledování či monitoring typu populací prvosenky jarní se zastoupením krátkých a dlouhých čnělek. My uděláme neinvazivní metodu, kterou vlastně nezlikvidujeme populace, jenom vyfotíme detail květu, tak abychom viděli, jestli z květu vystupuje dlouhá čnělka nebo tyčinky, a můžeme zaslat fotky na zmíněnou adresu k hromadnému zpracování. Prvosenky jsou velice vhodným modelovým organismem pro zapojování veřejnosti do mapování, protože jsou to organismy, které lidé znají a prvosenku si prakticky nemůžou splést. Pokud si dobře prohlídneme znaky jednotlivých druhů, které můžeme navzájem zaměnit.